Tak to pryšáka, prostě. Jak už mluvíš ty, tak to je konec. No, čo, tvoj stolak ti natáčí, to je konec. No jako malou hračku. Ale to by měla panenku, linku, ne? Může se rodit na linku. Já si vezmu jednu. Je to spam Boba, ukaž. Já si dám 30. Nekryt. Jak dáme tu panenku, jíma tu půjdu. Ukaž. Ne. Já sama s tou dělám. To je špan Boba. Mám to držet tohle? Dej stát a družko, jo? Dozadu. Ne! Ukaž, pozor. Ty musíš tam. Ukaž, Dej toho pryšáka, prosím. počkej. A ty nebo spáš Boba, jo, spáš Boba. Má, řekla jsem to já, spáš Boba. Ale je to můj. Ne, bude můj. A počkej, nesmrte. Dělej. To nejde. Ještě tam máš. Kaj, já to zkusím taky. Ty nechci dát toho. Vemce nejblíž. Jo, tak to si se rozhodne. No. Jak jsi to řekl? Konec.